Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Dovolte, aby jsem vás přivítala při takové opravdu slavnostní příležitosti, kdy se nám teda podařilo přejmenovat mateřskou školku, respektive přidat v mateřské školce to, co k ní určitě patří, a to je teda název Hříbátka. Začátkem března 2016 mateřská škola požádala krajský úřad v Pardubicích o odbor školství o změnu názvu mateřské školy. Před týdnem nám bylo vyhověno, krajský úřad v Pardubicích změnil tento název a zapsali nás pod novým názvem mateřská škola Hříbátka Kladruby nad Labem. A hlavně taky chci poděkovat teda paní starostce, která nás v tomto podpořila, a zastupitelstvo, které souhlasilo se změnou názvu mateřské školy. Jsme rádi, jsem ráda za sebe, za děti i za všechny pracovníky mateřské školy. Kovej, kovej, kovaříčku, okovej mi mou nožičku, okovej mě obě, zaplatí mě tobě. Kovej, kovej, vesele, ze železa, z ocele. Kovej, kovej, hezky, dám ti 4 český. Okovám, okovám, až se na ně podívám. Zpíváme si, malujeme, učíme se tancovat. Pojďte s námi do kolečka, budeme si spolu hrát. Jsem ráda, že se to povedlo, protože skutečně patří tady k sobě. Národní hřebčín Kladruby tady má bohatou tradici více jak 400 let. A samozřejmě, že každý rok na jaře se nám tady rodila hříbátka. Konec konců byla to nejenom hříbátka, tato čtyřnoha, ale byla to i děťátka zaměstnanců, což i vlastně v současné době takto pokračuje. A tak ta mateřská školka opravdu takovéto jméno si zaslouží. A i děti to motivuje pochopitelně k hezkému pozitivnímu vztahu ke koním. Určitě si teď budou víc věnovat. Určitě se budou víc dívat na ta hříbátka, která pravidelně vidí ve výbězích trošku jinýma očima, a budou se s nimi cítit na takové jedné vlně. Takže jsem ráda, že mateřská školka se jmenuje Hříbátka.